Rok 2022, jméno Kero, 13 minut 16, skufovtran jak barot. Pak přišlo 12:38, logy trochu skuft, ale stejně to vypadalo, že je borec stav. Do hry vstoupil 90. 11:25, Ford First je šéf on. Pak 11:22, blind jak z říše snů, oceán exposed, ale stále bez klidu. Tři jména v ohni, každý chce ten trůn. Kerot kohoutom, každý píše svůj boom. Sekundy padají, čas letí jak blesk. V tomhle závodě není místo pro stres. Kerot to nevzdál, šel do dalšího kola. 11:15, triaj klač, skoro ho to skolilo. Pak 10:12, bucket list šílenství. SSV 20 oby čistý mistrovství. V prosinci to ladil, 10:03 padlo. Oceán exposed, 9:59 před retimem chytlo. Byl krůček od slávy, ale pak přišel šok. Kohout vlítnul do hry jak explodující blok. 30. leden, kohout má let, 9:49, první sub 10. Čech scene v ohni, lidi šílej v chatu. Tenhle čas to zlomil, boom, bez návratu. Tři jména v ohni, každý chce ten trůn. Kerot kohoutom, každý píše svůj boom. Sekundy padají, čas letí jak blesk. V tomhle závodě není místo pro stres. Ale 90 to nenechal tak, 9:05, blind 50, blok šel na vrak. Pak přišla bomba, všichni stichli v chatu. 8:39, zero cycle, konec debatu. 90 ten si to vzal, Keroty kohout, každej bojoval. Česká scéna plná